větuška. Chci se jenom vyfotit s tebou liďáku. Vystavím si to na čestné místo. Ty nebo já? To já taky. Žena nejlepší. Blahopřeji. Chci říct něco obecenský. Ne, já chci jenom říct, že já nechci aspoň rok vidět žádný rybník. Za 10. Já blahopřeji. Já chci taky fotku s Luďákem. Děkuju. No ne, snad ježišmarja. Tak je taková první žena. A také diplom. Já bych chtěl poděkovat zase všem, hlavně to Bělusku a všem, co pomáhají, jsem to skvěle užil. Já si mě tu užiju těšit na příště. Gratuluji, diplom. Chceš něco říct? Tvoje jmény. Gratuluji, diplom. A jestli teda největší stav. Oj. Jak už tady řekli jako předřečníci, tak mám fyzičku na hovno. Protože mi vždycky utíkali, ale chtěl bych jim poděkovat, protože vlastně, když jsem v nějaké kontrole došel, tak oni už tam dávno byli a hrozně mi pomohli. Takže jsem tady ještě větším omylem, než asi všichni ostatní. No a na závěr Honza Hron, vítěz závodu. Market. Děkuji. Gratuluji. Jo. Tady máme tu takovou pomstu svého závodu. Putovní pohár. Myslím, že správně teda měl vyhrát Michal, protože jednak teda vyšel, možná i běžel, a se mnou i běžel poslední 2 kilometry. Nakonec běžel, protože musel, ale doběhli jsme úplně stejně. Podávám protest, ano, doběhli jsme úplně stejně jsme se zapisovali a stejně jsem tam byl první. Což je divný, ne? Zapisoval to Michal a Michal mě gentlemansky napsal na první místo, ale to jsem druhý. Tudíž Michal si může vzít ten pohár. Následuje volná zábava. Mexico, sombrero grande, tequila. Donde está zapatería, checa de Milán. Mexico,
sombrero grande tequila. ¿Dónde estás a poder? Yo checa mnie było. Je půlka, tady bych uměl. Než jsem spadl na zem, už bylo od krve. Ale rousta, už neměl svojí. Molila a sousedu Pančo. Mexiko, Mexiko, sombrero grande tequila. Mexico, Mexico, sombrero.